Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Chyběl jsem vám, vy jste mi taky chyběli, ale nebyl čas na natáčení, tak mě prosím za to každopádně nehejtěte. Ale teď k tématu videa. Peníze jsou pro nás velmi důležité a pokud jich máte opravdu hodně, a to třeba miliony či miliardy korun, můžete si za ně koupit opravdu luxusní či vzácné věci, anebo úplné blbosti. Dneska se také investují peníze do opravdových projektů, které mohou přinést lidstvu rozvoj a pokrok. A tak ve vědě, technice, taky ve vojenství. Proto si dneska ukážeme 5 nejdražších věcí a projektů, do kterých lidstvo investovalo. 5. místo, nejdražší letadlo. 1,3 miliard dolarů, neboli 32,5 miliard korun. Northrop Grumman B-2 Spirit je americký víceúčelový strategický bombardér, který jako první využívá technologii stealth, díky které může snadno pronikat i nad velmi dobře střežené nepřátelské území, aniž by byl zachycen radary. Je totiž natřen a tvarován tak, aby letoun radarové paprsky odrážel stranou. Proto má i takový nezvyklý tvar. Počátky B-2 Spiritu sahají do 70. let, kdy byl navržen a měl nahradit bombardér Rockwell B-1B Lancer. Během 80. let jeho tajný vývoj stál tehdy 23 miliard dolarů. Veřejnosti byl představen v roce 1988 a poprvé zlétl roku 89. Operačně byl poprvé nasazen v roce 1999 v Kosovu. Později byl nasazen v Iráku, Afghánistánu a Libyi. Letoun je určen k bombardování určitých cílů. A teď nějaká čísla. Má délku přes 21 metrů, výšku přes 5 metrů, rozpětí křídel přes 52 metrů, maximální rychlost 1010 km v hodině, ujede 11 000 km a bez paliva váží 71 tun. Jo, a může tankovat ve vzduchu. V letounu sedí vždy 2 piloti a střídají se, aby si jeden mohl odpočinout. Původně bylo objednáno 135 kusů, později byla objednávka snížena na 75 kusů a nakonec bylo vyrobeno jen 21 kusů. I díky tomu prudce rostla cena jednoho letounu, která dneska dosahuje 1,3 miliard dolarů, což je 32,5 miliard korun. Dneska jich je ale 20 kusů, jelikož jeden byl zničen při letecké havárii. I když je letadlo tak úžasné, Američané opět přemýšlejí o lepším letadle. 4. místo, nejdražší budova. 2 miliardy dolarů, neboli 50 miliard korun. Tento rekord drží budova, nebo mrakodrap, chcete-li, Antilla v Mumbai v Indii. Vlastní předseda indické společnosti Reliance Industries Mukesh Ambani. Společnost obchoduje hlavně s ropou a vlastní největší rafinérii na světě, schopnou vytěžit 660 000 barelů ropy za den. Není proto divu, že Ambani patří mezi nejbohatší lidi světa. Podle časopisu Forbes 18. nejbohatší člověk a mohl si takovou budovu nechat postavit. Budova je pojmenována podle stejnojmenného bájného ostrova v Tichém oceánu. Budova má výšku 173 metrů, 27 pater, 6 výtahů a podlažní plochu o ploše 37 161 metrů čtverečních. Má přežít i zemětřesení o síle 8 Richterovy stupnice. Uvnitř budovy se nachází zdravotní klub, tělocvična, lázně, plavecký bazén, několik tanečních sálů, kino, divadlo, zimní zahrady, svatyně. Rodina je totiž nábožensky založená, celá řada salónků a odpočíváren, luxusní apartman pro hosty, vinný bar, mléčný bar, čokoládovna, snack bar, herna a kdo ví co ještě. Má také garáž pro 168 vozů a na střeše 3 přistávací plochy pro helikoptéry. Budova zaměstnává přibližně 600 zaměstnanců, kteří udržují přibližně 570 pokojů. Stavba budovy trvala 4 roky a byla dokončena v roce 2010. Ambani ji dal postavit pro svou ženu a 3 děti, ale i pro setkání svých obchodních partnerů. Někteří Indové jsou na tuto budovu hrdí, někteří to zase vidí jako s prominutím zdvižený prostředníček proti všem chudým lidem v Indii.
Každopádně náš miliardář plánuje, že se v budoucnu se svou rodinou odstěhuje do ještě honosnějšího sídla. Třetí místo, nejdražší válečná loď, 13 miliard dolarů neboli 325 miliard korun. Na třetím místě se umístila letadlová loď námořnictva Spojených států USS Gerald R. Ford CVN 78, která aktivně působí ve službě od nedávné doby od roku 2017. Je také vedoucí loď své třídy. Má jaderný pohon se 2 reaktory a je pojmenována po 38. prezidentovi Spojených států Geraldu Fordovi. Její výtlak je okolo 100 000 tun, délka 337 metrů, šířka 78 metrů, rychlost přesahující 56 km v hodině, unese více než 75 letadel a vrtulníků a slouží v ní přes 4400 osob. 10. září 2008 podepsalo americké námořnictvo smlouvu o stavbě letadlové lodi nové třídy, která by nahradila předchozí třídu Nimitz. Stavba začala slavnostním založením kýlů, neboli takové páteře lodi, roku 2009. V roce 2013 byla loď spuštěna na vodu. Nakonec byla uvedena do služby 22. července 2017. Jejím prvním a současným kapitánem se stal Rick M. Cormack. Pro bojové akce má být nasazena až v roce 2021. Má být postavena ještě jedna loď stejné třídy a její uvedení do služby se plánuje na rok 2022. Druhé místo, nejdražší umělý objekt na Zemi, 27 miliard dolarů neboli 675 miliard korun. Stříbrná medaile patří největší vodní elektrárně na světě Itaipu. Nachází se na hranicích Brazílie a Paraguaje na řece Paraná v Jižní Americe. Jméno přehrady bylo převzato z ostrůvku uprostřed řeky Paraná, které v překladu znamená zpívající kámen. Elektrárna je také nejvýkonnější elektrárnou světa, která třeba za rok 2013 vyrobila 98,6 TWh elektrické energie, což by tolik energie pro Českou republiku stačilo na rok a půl. Tím tak překonala výrobu elektřiny přehrady 3 soutěsky v Číně. Elektrárnu tvoří 20 obrovských turbín, které zajišťují 19% spotřeby elektřiny Brazílie a 90% spotřeby elektřiny Paraguaje. Takže se oba státy dělí o energii rovným dílem. Je zajímavé, že za přehradou na řece Paraná vzniklo jezero dlouhé 170 km o ploše 1350 km². A jdeme na čísla elektrárny. Výška hráze elektrárny je 196 metrů a délka 7919 metrů. Její vodní nádrž má rozlohu 135 000 hektarů, délku 170 km, maximální šířku 12 km a maximální objem 29 km krychlových. Oficiálně se elektrárna jmenuje Itaipu Binational. Výstavba byla zahájena v roce 1975, ale jednalo se o její výstavbě už několik let dříve. Na stavbě pracovalo asi 40 000 dělníků, stavba spolykala 27 miliard dolarů neboli 675 miliard korun a přehrada byla napuštěna za pouhé 2 týdny. Spotřebovalo se na ní okolo 12,3 milionů kubíků betonu a zhruba tolik železa a oceli, že by stačila na 380 Eiffelových věží. Avšak výstavba způsobila i škody, jako třeba to, že díky tomu byly zničeny nádherné vodopády Guaire, nejvodnatější vodopády Jižní Ameriky a dokonce drželi světový rekord v maximálním průtoku vody. Muselo taky být přesídleno celkem 4,4 milionu lidí ze svých domovů, bylo narušeno desítek druhů biotopů a přibližně čtvrtina všech dělníků se nedočkala odměny za dobře odvedenou práci. Stavba byla nakonec po 7 letech dokončena v roce 1982.
a spuštěna o 2 roky později. Avšak na plný výkon se rozjela v roce 2007. V roce 1994 americká společnost American Society of Civil Engineers elektrárnu označila jako jeden ze 7 divů moderního světa. Stala se i oblíbeným místem turistů, kteří si mohou prohlédnout i vodopády Iguazu, které jsou vzdálené jen pár desítek kilometrů od elektrárny. První místo. Nejdražší umělý objekt. 150 miliard dolarů neboli 3,75 bilionů korun. No a nejdražší věcí na světě, která byla kdy v historii lidstva koupena, je stavba Mezinárodní vesmírné stanice. Tato stanice je v současné době jediná trvale obydlená vesmírná stanice. Slouží k vědeckým účelům, které zahrnují širokou škálu výzkumů, jako třeba vliv mikrogravitace na lidský organismus, experimenty z oblasti biologie a fyziky i vývoj nových materiálů a technologií, které mohou přispět k misím na Měsíc či na Mars. Nachází se na nízké oběžné dráze Země, tedy ve výšce kolem 400 km, s průměrnou rychlostí okolo 7700 metrů za sekundu, což je 27 720 km za hodinu. Zemi tak pravidelně oběhne za cca 90 minut, tedy 15krát za den. Na stanici je stálá posádka tvořící 6 osob, kterou za 6 měsíců vystřídá nová posádka. Stanice váží odhadem 450 tun, měří délkou 51 metrů, šířkou 109 metrů, výškou 27,5 metrů a její obytný prostor má objem 907 metrů krychlových. A jaký je vlastně život na této stanici? Tak lidé z posádky vstávají v 6 hodin ráno a jdou spát od 9:30 večer. Práce, včetně cvičení, o kterém budeme ještě mluvit, trvá kosmonautovi 10 hodin denně, v sobotu 5 hodin, no a zbytek času mají na odpočinek a vlastní potřebu. Dostávají snídaně, obědy a večeře, a to podle vlastního výběru, akorát jsou voleny a baleny tak, aby neprodukovaly drobky, kapky či jiné částice, které by mohly znečistit nebo ohrozit stanici. Také se dohlíží na zdraví posádky, proto každý musí denně věnovat přibližně 2 hodiny cvičení na speciálních zařízeních. Atmosféru mají podobnou jako na Zemi, ale je mnohem bezpečnější, protože je zde menší riziko vypuknutí požáru. Elektřina se získává ze solární energie. Stanice je vybavena přibližně 100 notebooky, IBM, ale nebo ThinkPady. Je zde taky i internet propojený se Zemí. Díky tomu tak mohou komunikovat s lidmi, kteří se nacházejí na Zemi. Sprchují se antibakteriálním roztokem navlhčeným v papírových utěrkách. Zubní pasta se po vyčištění spolkne. Má dokonce 2 speciální toalety, na které se kosmonaut přichytí. Spí v takových spánkových buňkách, které jsou dobře klimatizovány. Pokud bych vám o tom měl všechno povyprávět, tak by to bylo na samostatné video, které ale vůbec není špatný nápad. Klidně mi můžete napsat do komentáře, jestli bych měl o tom natočit samostatné video. Ale teď k historii. Stanice se vlastně skládá z několika modulů, který je financován z 5 kosmických agentur. Státy, které se připojily k výstavbě, byly USA, Rusko, Japonsko, Kanada a několik států Evropy. První modul byl vypuštěn v roce 1998 a byl to ruský Zarja. Poté se připojily moduly Unity, Zvezda, Destiny a mnoho dalších modulů. Sloučili i předchozí nezávislé stanice, jako třeba Mir 2, Freedom, Columbus či Kibo. Projekt byl dokončen v roce 2011 a jedná se o tu nejdražší položku, která byla vyrobena, a určitě se mnou souhlasíte. Cena se vyšplhala na 150 miliard dolarů a nejvíce z toho zaplatili USA, Rusko, Japonsko, Evropa a nakonec Kanada. No a víte, kolik stojí pobyt kosmonauta na jeden den na stanici? Je to neuvěřitelných 7,5 milionů dolarů, což je přes 165 milionů korun.
Neuvěřitelné, že? Životnost stanice by měla fungovat do roku 2028 a plánuje se o její náhradě. Tak a už jsme na konci videa. Dozvěděli jsme se, že mezi nejdražší věci se řadí většinou projekty, které lidstvu mají pomoci v rozvoji a pokroku, nebo i luxusní rezidence či věci, které si pořídí jen bohatí lidé. Jinak toto bylo moje první top 5 video, které jste si také odhlasovali v hlasování pod minulým videem. A tento typ videí bude vycházet častěji než top 10, ale to se tam taky někdy objeví. Každopádně pokud se video líbilo, můžete dát like a pokud ne, napište, co zlepšit. Máte nějaký nápad, jaké top 5 či top 10 natočit? Určitě ho nezapomeňte napsat do komentářů. Nechcete propásnout žádné další video a zároveň tvůrce podpořit? Zmáčkněte to tlačítko odebírat a poté zvoneček. Ještě jednou opakuji, zvoneček. Tohle bylo opravdu všechno a já se budu na vás těšit příště. Ahoj!